Popsat život Miloslava Stingla, neúnavného cestovatele, na to by nestačil ani celovečerní film. Za jeho práci se mu dostalo řady ocenění. Jedním z těch největších je ale bezesporu funkce indiánského náčelníka kmene Kickapoo. A nyní ke všem poctám ještě přibylo čestné občanství městské části Praha 10. Čestným náčelníkem se znám tak trochu jako doktor honoris causa, na velkou vzdálenost, ale čestným občanem Prahy 10, toho si velice vážím a to si budu denně uvědomovat, protože do konce života chci v té Praze 10 bydlet. Zatímco u těch Indiánů tam můžu jít jednou za 10 roku, ale že bych tam dostal trvalé bydliště, to nepředpokládám. Miloslav Stingl je jednou z prvních osobností, které čestné občanství od Prahy 10 dostali. Dříve totiž tento titul neudělovala. Teprve letos nebo loni přijala u zastupitelstvo usnesení o udělování čestného občanství a letos jsou udělovány první čtyři. Byl to starosta inženýr Výrut, byl to uznávaný lékař pan doktor Hyánek a byl to plukovník ve výslužbě, bojovník na barikádě pan inženýr Štícha. Ale indiánský náčelník je skutečně poprvé. Okima, jak zní páně Stinglovo indiánské jméno, si tentokrát neodnášel čelenku z orlých per, ale něco poněkud evropštějšího. S tím udělením tohoto občanství je spojeno i udělení medaile a čestného uznání. Medaile je stříbrná, váží půl kila, je to unikát. Miloslav Stingl je na svůj další titul náležitě hrdý, stejně jako na své manželství. Tam má ale velmi přísného kritika. My jsme měli teďka 45 let výročí od svatby. Manžel je na to hrozně pyšný a já mu vždycky říkám, jsi špatně pyšný, protože to musíš vidět minimálně dvěma. Protože když je 3 roky na cestě, tak my jsme tady 3 roky sami, že? Jak život cestovatele, tak i život s cestovatelem je určitě pořádná fuška, ale také kus dobře odvedené práce. Věra Dušková, Televize Praha.